Přátelé, když vybíráte řadový rodinný dům, tak co se zahrady týče, bych měla 3 tipy, na co si dát pozor, nebo neúplně pozor, co jakoby vnímat, jestli ten dům má nebo ne. Například terasa samozřejmě s vchodem proskleným z obýváku je super, to je ten základ, ale co se strašně hodí, jsou dveře separé z garáže, protože představte si, že obejvákem berete nářadí od hlíny nebo sekačku. Jo? Takže to je bod číslo 1. Bod číslo 2, a to je výhoda starší zástavby, když zahrada už je dostatečně jako zazelenilá, případně jsou jinak řešený ploty tak, aby nebyly průhledný a poskytovaly dostatek soukromí. A samozřejmě bod číslo 3, a ten napadne každýho, jestli je zahrada dostatečně velká pro vaše potřeby. Ale to si musí rozhodnout každý sám. Takový bod číslo 3,5 je, jakou má světovou orientaci. A jestli poskytuje dostatek stínu, anebo naopak dostatek světla, podle vašich preferencí. Pro další tipy mě sledujte a budeme pokračovat vevnitř.